abych se řezal, vole. Skenku, zabiju, vole, zabiju! Klid, vole! Ty vole, tě zabiju! Co je ty zmrde s kamerou, vole? Pičo! Už nemůžu. Ty mám bude... Tady běž, ty zmrde! Co ruky, vole? Jo, co děláš? Ty vole! Ty vole! Jdem domů, vole! Zmrde, vole, zdráve! Vole, ho zabijou! Muzeranta! Že jsi nepřed! Muzeranta! Ty vole! Píči, skop se, ty vole! Co jsme do píči, co jsme? Ti říkám, vole, on vypadal hůř, ti říkám, vole, on vypadal hůř! Asi, vole. O kilo, že jí dám 100, vole. Ty vole, ty vole! Zahávaj! Zabijem ho! Zabijem ho. Se cítím jako pořádná řacha. Ty vole, ještě ne. Ty vole, pojď sem, něco ti ukážu. Koukni se na sebe a řekni mi, co vidíš. Vencu juniora. Tak ven si juniora. A chceš vědět, co tam vidím já? Vidím hrdost. Vidím sílu. A vidím pořádnýho chlapa, který se s ničím a s nikým nesere. To tam vážně vidíš. Jo, to tam vidím, teď to zopakuj. Vidím hrdost. Sílu. Sílu. A vidím pořádnýho chlapa, který se s ničím a s nikým nesere. Vidím hrdost. Vidím sílu. Vidím pořádnýho chlapa, který se s ničím a s nikým nesere. Správně jako jsem já, vole. Kam jdeš? Co mi uděláš, vole? No. Co mu děláš, vole? Máš taky problém? Ty vole, ty vole, ale ven co, víš co, ty vole? Víš co, ty vole? Víš tak dopak hůř, ty vole? No, si, vole. Every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Trappy a wish list. I'd probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, let me have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travis Claus minus the ho-ho. Get it? I'll probably visit with Katrina here, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music. Every time